Takhle, po druhý. Pořádně, hele. Teď jste si práceli na zkoušku, tak teď... Ale dobré, já jsem s ním udělal tady to. Super. Já jsem s ním skočil. Super, super. Aby se teď nevěděl. Já ho snu. Tak, jdu. Dobře, spíš takovou otázku. Líbí se vám tady? No! To mě slyšel, jak jste vybrala? No! Tady nějaký cíl, kdo vás to líbí? Tak ještě jednou. To znamená, líbí se vám tady? No! A? Tak, jak se jmenuješ? Vítek. Ještě jednou? Vítek. A líbí se ti tady? Oh. Super. A já bych řekla, že nejšikovnější byl určitě Davídek, vejdavče. Tak ty bys mohl jít přihlásit na fotbal, tyto. Co? Jo. Přihlásil se bys dnes? Líbilo by se ti hrát fotbal. Mě by taky. Tak to je paráda, tak to má být. Já mám už kopačky. Hele, co? Bene. No to je jako ty pozvaný. Přeperte ho! Dostal jo! Já jsem to nepřebral, no. Za tím můžete dát nepostavit. Ondřej Šimek. Tak super. A líbí se ti tady? Ano. A hraješ fotbal? Jo. Fakt? A kde? Ve škole. Tak, jak se jmenujete holky? Nikol Hásová a Jitka, jo? No, to je to dobrý. Tak. Prošli jste si z černý stanoviště už? No, ještě ne. Ale líbí se vám tady zatím? Jo. A co třeba to stanoviště, tady to skákání, líbilo se vám? Jo. Líbilo by se vám hrát fotbal? Jo. Tak se přijdete přihlásit? Jo. Jo? Určitě. Super.
Zaber. Kolem, tak, super, nevadí, pojď. A zpátky sprintem. Super. Tak, parád. Máš? Nemám. Tak ještě jeden.